Ve svém okolí často slýchávám, že stará auta jsou tím nejlepším, co si člověk může koupit. Ale znáte to. Lidé toho napovídají. Díváte se na automobil, který píše úplně nový příběh. Už vám nenažene strach, sotva s ním vyjedete z garáží. Je kultivovaný. Perfektně vás izoluje od okolního světa. A i když v něm zrovna po německé dálnici jedete maximální rychlostí, máte pocit, že se skoro nic neděje. Že v takovém BMW už nemůže být zábava? Tak já vás probudím. Vítejte u testu zbrusu nového BMW M4. Ano, je to hodně kontroverzní auto. Dlouhosáhlé debaty na téma vnějšího designu, nevím jak vás, mě osobně už ale opravdu nebavějí. Navíc hádám, že to si můžete pustit kdekoliv jinde. U nás je to hlavně o vlastnostech auta. Abyste po zhlédnutí videa měli celistvý obrázek o tom, jak celý to spojení gumy, plastu a vzácných kovů vlastně jezdí. O nové BMW M4 jsem ale na rovinu měl docela strach. Mezigeneračně to auto totiž doslova gigantickým způsobem narostlo. Vždyť na délku měří bezmála 4,8 metru a na šířku je to potom bez zrcátek skoro 1,9. A hmotnost M4? Dokonce i v případě, kdy máte pouze pohon zadních kol a manuální převodovku, ano, tohle auto je skutečně v manuálu, se bohužel vyšplhala přes 1,7 tuny. A to je hodně. Proto jsem se bál, jestli nová M4 nebude náhodou těžkopádná. Vezmete volant do ruky a zatočíte. A nevěříte tomu. Tak začnete trošičku víc topit na pilku. Začínáte tlačit. Furt nic. A i když už jedete trošku jinak, tak M4 se stále tváří, jako kdyby se nic nedělo. To auto je mrštný, je obratný. Zatáčet se mu chce absolutně nevybíravým způsobem. A přitom máte stále pocit, že to auto může pořád zatáčet ještě trochu víc. Můžou za to samozřejmě hlavně přední pneumatiky. Aby taky ne, vždyť nová M4 dostala dopředu pneumatiky o šířce 275. Mimochodem nedávno testovaná M3 E92 neměla takhle široký pneumatiky ani vzadu. Řečeno vše. Vám tak naprosto jasný, že způsob, jakým tohle auto na suchý silnici dokáže zatočit, tak ten připomíná odrážení se od betonové zdi. A náznaky těžkopádnosti? Troufnu si tvrdit, že člověk se zdravým pudem sebezáchovy je nikdy neobjeví. Na suchém povrchu se dostavují až v momentě, kdy už jedete opravdu okruhovým tempem. V tu chvíli je M4 v nájezdech na kratičkou setinku jemně nedotáčivá. Okamžitě ale přechází do neutrálního chování, kdy zatáčí celým svým podvozkem. A pokud na to v takovou chvíli šlápnete, no tak je vám asi úplně jasný, co se stane. To, jakým způsobem to auto rozkročeně zatáčí, jak seš v něm sebejistej, jakým způsobem se můžeš vrát do zatáček. Já tam absolutně necítím tu hmotnost, to je první věc. A ta druhá je, že ten podvozek je na čemkoliv, kudy jsem zatím jel, bez zaváhání schopný. Dobrý. Je tohle auto zlý? Je neskutečným způsobem přesný, je hodný a práci podvozku v zadku cítíte absolutně dokonale. Ale jako absolutně. Tady jsou takový drobný hroudy hlíny, jak vyjížděl traktor z pole. Teď, čuk, já to cítím v pravý půlce zadku. Zase, masakr. No, tak proč je už teda docela často vídáme nožičkama vzhůru? Je v tom nějaký háček? Ten důvod je naprosto jednoduchý. Současná generace, a platí to i pro běžnou trojku, čtyřku,
neuvěřitelným způsobem dokáže maskovat rychlost. Takže to jednoduše přepálíte. A pak je tady druhá věc. Míra mechanického gripu a nastavení geometrie podvozku s většími odklony vyžaduje mít, pokud chci jet rychle, za prvý zahřátý pneumatiky. Jinak nejedete rovně. A za druhý, síla motoru je tady už tak obrovská, že v momentě, kdy už dojde k vyosení zádě, musíte najednou skokově ubrat na plynu. A nebo fakt dobře vědět, co děláte. Tady to prostě nejde klasickým M-kovým stylem stoupnout si na to, jak na rage, smát se od ucha k uchu a řídit volantem. Ve středním pásmu otáček je motor drtivě silný. Zadní kola roztočí vždycky rychlejš, než je potřeba. No a pokud jste s tím třeba jenom trochu nepočítali a včas neodlevíte na plynu, no tak je to vaše. Hodně jste se mě na Instagramu taky ptali. Mimochodem, pokud tyhle ty testy sledujete, určitě si tam můžeme povídat. Já vám za to moc děkuju. Taky k tomuhle autu jsem dělal takový otázkovník. Vy jste se ptali, co vás nejvíc zajímá. A tenhle ten test jste tak z velké části vytvořili sami a právě nejvíc vás zajímalo porovnání s minulou generací. Ptali jste se, jestli taky tohle auto je podobným způsobem zlý. První M4. Ano, zcela jednoduše, ta věc vás chtěla zabít. Kdykoliv jste třeba se jenom pokoušeli o nějakou rychlou jízdu, to auto přišlo, okamžitě vás destruktivním způsobem vystrašilo. Řeklo, já tě prostě zabiju. Člověk z toho měl šílený strach, šílený respekt z toho auta. A vlastně bylo celou dobu pocitově trošičku proti vám. Byl to takovej soupeř, nad kterým musíte neustále prokazovat svoji dominanci. A on, leč vás musel poslouchat, pokud jste ho vedli pevnou rukou, se čas od času vždycky snažil přijít ještě na novej způsob, jakým se vás opět snažil bodnout do žeber a ideálně schodit někam ze silnice. A tohle auto nic z toho nedělá. G82 je skvělej parťák. Je drtivě rychlá, mnohem rychlejší než starý auto a troufnete si to s ním i na třeba i trošku naklouzaném povrchu. S F82, jakmile je trošku oslizlo, já s ním vždycky jdu jak Milius. Nenapadne mě cokoliv zkoušet, protože vím, že to auto mě instantně ukáže vztyčenej prostředníček a já prostě nechci řešit zbytečný problémy. Ale tohle auto je nádherně čitelný a pokud s ním zavítáte do míst, kde to máte jenom pro sebe a auto už znáte, jste schopný se s ním opravdu svíst na jeho limitu a vlastně u toho nic neriskovat. Je brutálně rychlý, ale nesnaží se vás překvapit, nesnaží se vás školit, prostě vás poslouchá. Ježiši. Pane Bože. Ale to jde tak samo, úplně snadno, příjemně, luxusně. Zase se sklidním trošku. Je to důležitý. Tady vedle jezdí auta, ano, ale já nejedu v provozu. Tohle je silnice, která je teď momentálně slepá, nikdo tu není, já mám na ní přehled. A ta dálnice je za plotem. Jo, tam já jedu po jiný silnici, okolo dálnice. Jenom pro tu bezpečnost. Aby jsme si zase nepsali nějaký e-maily někde. Komplexní čitelnosti auta určitě pomáhají i tyhle ty příplatkový karbonový skořepiny, který teda rozhodně nejsou pro korpulentnější postavy. Na rovinu, já se svýma zhruba 100 kilama jsem tak na maximální hraně toho, pro koho ta sedačka ještě je. Kdybych měl víc, budu jí ze srdce nenávidět. Ona má opravdu nekompromisní boční vedení a to prosím i v sedací části. Takže nastupování a vystupování do tohohle auta s příplatkovýma sedačkama je vysloveně zábava. Ale to by s M4 asi být měla, ne? Osobně bych si teda asi odpustil tenhle ten karbonový suspenzor, zkrátka ho tam dali, ale pokud už v těch sedačkách sedíte, nutno přiznat, že jsou nadmíru pohodlný. A to přesně v podobném autě chcete. Chcete dát třeba 200-300 km na jeden zátah. Chcete, aby vás po té jízdě nebolili záda, ale zároveň chcete, když už jste dojeli na ten den otevřených dveří na okruhu, aby vám ty sedačky pořádně podržely tělo. Na rovinu, boční síly v tomhle autě i díky těm velkým, širokým předním pneumatikám jsou už tak vysoký, že nebejt tu dobrý sedačky, M4 by vás vystřelila bočníma dveřma. Takže příplatkový sedačky, pokud nemáte 159,5 kg, určitě brát.
život s tím autem takhle jako v příměstské dopravě na rozbitých cestách je ale až překvapivě v pohodě. A i když to auto je velmi tuhý od podvozku, samozřejmě je velmi pevný, extrémním způsobem pevný. Například zadní náprava má úplně novej nosný rám, tak aby M4 skutečně byla schopná jezdit jak má a byla vždycky za každých okolností pevná. Tak ale to auto není ani trošku prkený. Nesnaží se vás nějakým zbytečným způsobem natřásat, dokáže tu cestu perfektním způsobem filtrovat a i když jedete velice svižně, tak frekvence práce jeho podvozku vás jednoduše nevyhazuje ze silnice, protože já jsem ho zkrátka nenachytal na švestkách, ten podvozek. Vždycky odfiltroval cokoliv, kam jsem M4 samozřejmě v rámci nějakých rozumných myšlenkových pochodů poslal. Karbonové skořepiny jsou v našem případě součástí takzvaného balíčku M Racetrack. Za skoro, a teď se podržte, 450 tisíc korun. V něm kromě samozřejmě sedadel najdete interiérový trim karbon, takže karbon, skutečný karbon je v tomhle autě, kam se člověk podívá, včetně volantu. Dalších pár drobností, ale hlavně jsou v něm i karbon keramický brzdy. A ty samozřejmě z daného příplatku sežrali největší část. Dostáváme se k malému srovnání. Protože abych manuálovou M4 zhodnotil, jak se patří, hodně často jste na tom Instagramu taky psali, je to lepší než automat. Já jsem to v tu chvíli nevěděl. No tak jsme do testu přizvali ještě sestřičku. BMW M3 Competition, na které se právě díváte, karbon keramické brzdy nemělo. A na rovinu, díky inovované šestipístkové brzdové soustavě vpředu, brzdila v podstatě bez rozdílu Suprově. Tady bych proto já osobně při pořízení trochu ušetřil. A ptáte se na srovnání obou karoserií? Na rovinu mít obě dvě auta vedle sebe, smět mezi nimi libovolně přeskakovat a zkoušet jejich vlastnosti, bylo pro mě nesmírně obohacující. Chci za to moc poděkovat. Co se vyvážení týče, nabízí se paralela s minulými generacemi. Na šedivé M3 bylo totiž znát, že se jí chce bokem jezdit ještě o poznání víc než tenisákovému autu. Je to zkrátka ochlup větší chuligán a ve smyku tak razantně nehledá grip jako BMW M4. Osmistupňový automat z auta udělá ještě větší zvířátko. Rychlost vozu je najednou až absurdně samozřejmá. A zejména na dálnici, kde auto při rychlosti 190 km za hodinu točí teprve okolo 3000 otáček za minutu, tak tam je opravdu příjemný. Pro připomenutí, s tímhletím šestistupňovým manuálem točíte 3000 otáček za minutu ve 130 km za hodinu. Nevymýšlím si, normálně je to takhle oldschoolově zpřevodovaný, a vy fakt nejezdíte s nízkýma otáčkama. Docela jsem čuměl. Co bych si vybral já? Zadokolová M3 Competition s automatem je jednoznačně lepší daily. Naše auto v manuálu ale působí, no, první den fakt zvláštně. Koukáte se tady na hypermoderní displeje s uchvatnou grafikou, samozřejmě precizní odezvou, všechno je rychlý, funguje to jak má, moderní, nejmodernější auto. A potom se při rozjezdech vždycky soustředíte na ostrost spojky, abyste se rozjeli bez škubnutí. To dohromady pocitově už dneska vůbec nejde. A první den je to fakt zvláštní zážitek. Jenomže pak s tím autem jezdíte dál a zjišťujete, že ten manuál se sem hodí ještě mnohem víc, než jste si vůbec byli schopni připustit. Že z auta dělá ještě o chlup větší hračku. Že můžete v nájezdu do zatáčky, kam vidíte, prudce pustit spojku, a tím znova ovládáte to auto daleko víc, než vám automat dovoluje. Já osobně miluju rychle řadící převodovky s pádlama. Ale v nový M3 M4 už to není dvouspojka DCT nebo DKG, pokud chcete německy, jako byla v M-kových bavorácích dřív. Je to osmistupňovej měničovej automat, který v tom autě bez debaty funguje naprosto skvěle. Ale mě tam možná sebral maličkou dávku té teatrálnosti, toho, co jsem na té M3, M4 vždycky měl rád. A tyhle s tím manuálem, s tím to tam normálně pořád je.
S tím manuálem to tam normálně pořád je. To auto působí jako puristická škola řízení. Jako takový starý železo, ale zároveň ne, protože je to hypermoderní introž, laserový světla, já nevím co všechno, prostě skvělý moderní auto. Ale s převodama, kdy na šestku točíte 3000 ve 130. Díky tomu, že ten motor je kultivovaný, tak vám to vůbec nevadí. Ale pocitově, když zavřete oči, odmyslíte si ten zvuk z těch repráků ve sportovním režimu, tak řídíte prostě surový M-kový BMW. A ono je vyrobený před pár měsícema. Mimochodem něco k tomu odhlučnění. Vy ho teď uvidíte. Tady jede nákladní vlak. Je trošku slyšet, ale on jinak dělá strašlivý rachot. A v tom autě nic. Naprosto příjemný, tichý auto. Já bych si tady fakt asi vzal ten manuál. No. A argument? Já mám rád zrychlení. S manuálem to přece nejde. Tak ten neberu. Protože pokud správně řadíte, no schválně se mrkněte sami. Launch control s manuální převodovkou. To jsou palby. Zápory testovaný M4, když pominu komfort nastupování, už jsme o něm mluvili, zábavný auto, měla by s ním být zábava, neberu, tak je to zejména prostor v oblasti loktů. Ale pozor, ona se z toho nakonec vyklube tak trochu výhoda. Prostor v oblasti loktů v současné generaci BMW M3 M4 i v trojkách běžných, hele, nic extra, není to moc velký, ale ono takhle se přece řídit nemá. A proto ta výhoda. Pokud se totiž chci někde svíst, tak bych neměl řídit loktama, nebo snad dokonce ramenama, jako blázen, ale měl bych správně držet volant v 9, ve 3, svěsit ruce a řídit zápěstím. Takže já mám lokty kde? Mám je podél těla. A v tu chvíli jsem naprosto v pohodě. Takže ano, oblast okolo loktů v tomhle autě není největší. Ale pokud to někde uvidíte, že to je zmíněný jako nevýhoda, tak je vám naprosto jasný, že ten člověk neřídí zápěstím tak, jak se má, aby správně cítil auto, ale řídí trošku jinak a v tu chvíli mu to vadí. Za to mám testovanou M4 vlastně ještě radši. Protože ona lidi učí řídit správným způsobem. A teď už opravdu jeden mínus. Ten motor jede jako píchnutá svině. Celý zbytek auta v nejostřejším režimu je ale doslova brutální. A v tomhle poměru motor oproti zbytku působí tak trošku udušeně. Do 2500 otáček mám podlahu. Na M-kovýho bavoráka fakt nejede. To se na mě nikdo nemůže zlobit. Následuje brutálně silný střed. A na závěr, okolo těch 7000 otáček, to tak nějak končí. V tu chvíli už jedete samozřejmě strašlivě rychle. Ale že by takhle nastavený motor v člověku vyvolal nějakou přidanou, dodatečnou emoci, to se rozhodně říct nedá. A dokonce i reakce na plyn v nižších otáčkách jsou takové trošku laxnější, než by člověk čekal. A když si to takhle přepnu, nejostřejší režim motoru, tak to tam prostě není. A protože jsme pátrali, tak ze zákulisí už trošku víme proč. BMW motor S58 vyrobilo naprosto skvěle. Dokonce už nemá ani stejné řešení s unašečem kliky, který se byl schopný protočit na dřívějších motorech S55. Jediná větší slabost dřívější M4. Ale věřte tomu nebo ne, jde tu o software a o boj s emisemi. Aby auto bylo schopné plnit všechny ty stanovené emisní limity, muselo prostě dostat jemnější odezvu na plynový pedál. Tak, aby při přidání, slušně řečeno, plivalo jenom málo. A aby se při testování nestalo, že řidič přidal zbytečně moc a tohle auto by automaticky bylo ještě větším nepřítelem Evropské unie. Takže to, co člověku, zejména v nižších otáčkách, připadá jako drobná turbodíra, je ve skutečnosti ekosoftíček. Ale vyřešit se to samozřejmě dá. Zbytek auta je v mých očích ale v podstatě neprůstřelný. Už z něj po dvou hodinách nechcete na půl hodiny vystoupit, protáhnout si záda a vzít si prášek na bolest hlavy. Na palubě vás samozřejmě hýčká poslední high-end technikou. A kvalita výroby nových vozů BMW mě poslední dobou hodně baví. Někdo možná bude namítat, že v řízení už není cit. A bohužel bude mít pravdu. Je v něm ale všechno ostatní. Je v něm dokonalá přesnost. Je v něm strmost. A jak by řekl Honza Punčochář,
je v něm i ta křupavost, kyselost, ta vyváženost, vlastně všechny ty ingredience, tak aby vám i bez té soli dohromady chutnalo, jak se patří. Z klidného daily se ale ve vteřině umí stát brutální řidičské náčiní, které laťku posouvá na dříve nemyslitelnou hranici. Ano, i rychlostí. Bavíme se tu ale především o přesnosti, o čitelnosti vozu a o schopnostech, na které si můžete sáhnout, aniž byste se báli o holý život. Nové BMW M4 je jednoznačně kultivovanější. V porovnání s předchůdcem nemá tak surový motor. A pokud řeknete, že se chce zavděčit úplně každému, budete mít vlastně pravdu. V kombinaci s manuální převodovkou v něm ale dokážete najít neobyčejný mix moderního vozu a puristického jezdeckého zážitku, o který se díky třem pedálům musíte přičinit daleko víc, než je na dnešní dobu zvykem. A to mi fakt dělá radost. 480 koní s manuálem. Moderní auto absolutně se vším všudy. A hlavně ty fenomenální jízdní vlastnosti. Kdo vám pro boha tohle dá v roce 2021? Je prostě a jednoduše neuvěřitelný, že BMW má v době i tak razantního utahování opasků stále podobný koule a takovýhle auto nám je schopný doručit na trh. Klobouk dolů. Já normálně smekám. Přátelé, to je všechno. Já pevně věřím, že dnešní video s tímhletím tenisáčkem jste si užili. Já moc. Bez debaty. První den bylo na mě to auto moc rychlý, nebudu vůbec zastírat, nebudu si vymýšlet. Ale zkamarádili jsme se, řekl bych, že docela zdatně. A těším se, co na to napíšete. Těším se na vás pod dalším videem, u dalšího videa a tak dál, však to znáte. Nezapomeňte na ten Instagram, pokud se vám tyhle ty testy líbí, určitě tam mrkněte. Já tam trošičku dřív vždycky přidávám nějaký sem tam materiál s tím, co třeba bude, a můžeme o tom debatovat. Tak čus. Jojo, milej zlatej, je možná asi na čase trošku přestat lhát do kapsy a přiznat, že ta tvoje, nebo ta moje E46 není lepší. Možná, že je s ní zábava jezdit v nižších rychlostech. Možná, že je s ní zábava jezdit pomalu, protože tam máš ten mechanický feel od toho všeho a prostě je to surový železo. Ale lepší 46 lepší? Cože? A jako v čem, pro boha?